Tot. Slyším něco. Jo, vpravo? Něco tam jede, nevím co. Ale něco slyším zleva, vypnu motor. Kamo, něco je vlevo, něco je vlevo. Tak. Jo. Tyvo, tygr. Pičo. To ti jebe. Tygr, já jsem mu vyřadil dělo, má v piči dělo. Nice. OK, měli jsme trošku víc štěstí jak rozumu. Dobra, už můžeš komponenty, jo jo jo. Ty pičo, my jsme měli štěstí teď. Čtyři tam byly, lol. Jeď, jeď, můžu zapalit. Jo. Druhý tank, druhý tank. Ne? Jo, já nevím, já mám pocit, něco slyším. Pravo, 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 pravo. Stoj, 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 stoj. Oh, let's go. To je frajer. Bacha, je za kopečkem, schoval se, máte ho prdelí. Teď je prdelí, čistá prdel. Měl jsem ho vypušovat, nestřílej z dálky. A jo, dobrý, zase. A už se otáčí asi. Ještě neví odkud? Neví, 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 neví. Nepokrát. Hit. Dostal od Faustíka. Hit. Hoří, je v piči. Motor. To byla vlastně oči obráči. Točím. Ano, je to tak. Já vás zkusím krejt, ale mám kartu. Je dole, dal jsem ho. Ty vole. Karka. Není to komandér, byl to obyčejný zmrďo. Nemá radio. Je to radio. Je tam radio, aha. Kde jste? Počkej. Máte ho. Já jsem už koukat, co jste. Dva tanky. Chceš to engageovat? Jo, chci. Firefly dostala. Tři tanky. Beru Firefly. Objedeme toho zmrda první. Ok, já jedu, vystřel. Vidíš, on máš obokem, máš obokem. Firefly v píči možná. Jeď ho, Churchilla, pojď. Firefly, řekni dvě sekundy před výstřelem, řekni stop a ti můžu zastavit. Doleva, kousek. Jestli chceš. Tak jak jedeš. Dej mu venco. Zajed, otožná, ještě. Alfa je zničený. Ještě doleva. Jo, ten je v prdeli. Ještě. Uj. Doleva. Venco nesmí na nás natočit, jo? Doleva. Míří na nás? Je v píči? Jo. Vidím snipera. Jsou přímo na tobě nebo ne? Jsi to mám hodit, kamo, nebo jsi na tvojí stranu. Jakou hlavu se... Já jsem křivák. Hitnul jsem tě? Hovno, já jsem tě zabil? Jo. Nekecej.